Zdravím vás, přátelé, jmenuji se Václav Kirchner a vy posloucháte podcast o cestování. Do dnešního podcastu přijal mé pozvání Jan Pohanil, vedoucí německé turistické centrály pro Českou republiku. Dobrý den. Hezký den vám i posluchačům. V letošním roce se v Německu koná mistrovství Evropy ve fotbale a 10 německých měst se stanou opravdovými fotbalovými centry. Pro mnou fanoušku bude v letošním roce hlavním cílem fotbalový zápas, ale hostitelská města nabízí svým návštěvníkům daleko více než fotbalový stadion. A právě tento podcast je určen pro vás, posluchači, co chtějí v německých městech poznat více než fotbalovou tribunu. Než se pustíme do cestování jednotlivých měst, rád bych se ještě dozvěděl něco o vaší práci. Co má taková německá turistická centrála pro Českou republiku na starosti? Tak naším hlavním úkolem je především lákat Češky a Čechy na dovolenou do Německa a máme v podstatě takové tři hlavní pole působnosti. Jednak jsme aktivní v oblasti marketingu, pak je to práce s médií a v neposlední řadě i spolupráce s cestovními kancelářemi. S tím, že to se týče těch marketingových aktivit, tam jsme velmi proaktivní nebo snažíme se být proaktivní na sociálních sítích, spolupracujeme s influencery, které vysíláme na cesty do Německa a potom, co se týče té spolupráce s médií, tam pořádáme tiskové konference, tiskové briefingy pro novináře, ty také samozřejmě vysíláme na novinářské cesty po celém Německu a důležitým partnerem jsou pro nás i cestovní kanceláře a agentury, i když k tomu je potřeba říci, že do Německa se jezdí především individuálně po vlastní ose. A když bych se chtěl vydat sám po vlastní ose do Německa, mám možnost si nějak přes vás zjistit nějaké informace, tipy, získat nějaké brožury? Můžete se na nás obrátit, ale většinou je to tak, že my vás stejně odkážeme už jenom na to digitální prostředí, kde ty informace jsou všechny k dispozici, případně potom přímo na místě můžete navštívit informační centrum, kde vám ochotně materiály poskytnou. A když budu cestovní kancelář nebo cestovní agentura, co mi nabízíte za služby? My pro cestovní kanceláře agentury jednak pořádáme workshopy tady v Praze s německými partnery, takže jsme takovou platformou, jak se potkat právě s tou druhou stranou, s těmi hoteliéry, poskytovateli dalších služeb. A také každoročně pořádáme takzvaný Germany Travel Mart, což je vlastně jeden z největších incomingových workshopů v Německu, odkam se sjíždí jednak všichni poskytovatele nebo zaměstnanci firmy působící v německém cestovním ruchu a na druhou stranu přijedou zástupci cestovních kanceláří a agentur prakticky z celého světa. Německo vlastně má s námi hranice a jak si stojíme my Češi, co se týká cestování do Německa? No, pokud se podíváme na ten žebříček pořadí těch zdrojových zemí Německa, jak se říká, tak v současné době zaujímáme 13. místo, což je, si myslím, velmi důstojné umístění. Konkrétně jsme tedy v minulém roce, v loňském roce, generovali celkem 1 415 000 přenocování. To je teda číslo, které bylo realizováno českými hosty v Německu. To je krásný číslo. Což si myslím, že je velmi úspěch. A zároveň minulý rok byl rokem rekordním, kde jsme překonali dokonce tu úroveň z roku 2019. A vždycky řešíme vlastně přenocování, ne ty, který tam jedou na nákup. Ano, jsou to, já vždycky říkám, jsou to takzvaná tvrdá data, to znamená, jednak se tam počítají pouze ubytovací zařízení, které mají 10 a více lůžek a tyto informace potom vlastně hoteliéři poskytují statistickému úřadu Německu. Takže vlastně to číslo může být daleko vyšší, když třeba někdo jede přes Airbnb. To nepochybně. Na kolik dní se do Německa z Čech jezdí? No, v průměru je to takový spíše prodloužený víkend, přece jenom je to blízká destinace, je to logické, že spíše tam člověk jede, nebo našinec tam jede na takovou druhou dovolenou, případně právě na nějaký ten víkend, takže ten průměrný počet na jednu návštěvu těch přenocování je v podstatě dvě noci. A máte nějaké tipy pro naše posluchače, kam by do Německa měl vyrazit, kam nejvíc Češi jezdí? Určitě. Češi nejraději jezdí do Bavorska, což není zas tak překvapivé. Celá třetina těch příjezdů nebo přenocování
kteří Češi tvoří, tak jsou právě v Bavorsku. Tam je hlavním důvodem jednak příroda. Na území Bavorska se nachází hned dva národní parky. Jednak je to Bavorský les, který je přímo na hranicích se Šumavou a kde je třeba krásná vyhlídka, stezka v korunách stromů a je tam také hned kousek odtamtud takové přírodní zoo. Není to ani zoologická zahrada, jako na jakou jsme zvyklí z ohradou, ale je skutečně ty zvířata se pohybují v lese, jsou tam samozřejmě nějaké dřevěné zábrany, to ano, ale člověk má pocit, že je v takovém přirozeném prostředí. A potom ještě se dovolím zmínit Berchtesgadensko, další národní park, to už jsou vlastně Alpy, jižní Německo, kde je jednak to pověstné orlí hnízdo, ale také je tam nádherné jezero Königssee, kde se člověk může projet lodí, případně může navštívit i solný důl v Berchtesgadenu, který je velmi interaktivně stavěný pro vhodný pro rodiny s dětmi, kdy si tam člověk třeba může sjet po takové dlouhé skluzavce. My jezdíme hodně do Rakouska a člověk si řekne jako Zugspitz Arena, ale vlastně Zugspitze je nejvyšší hora Německa, je to tak? Přesně tak, je to nejvyšší hora Německa, máte pravdu, že je dostupná z obou stran, nicméně už i z té německé strany máte dvě možnosti, buď můžete vjet prakticky i vlakem, nebo je to taková lanová dráha, která vás doveze až na samý vrchol, anebo můžete použít lanovku. Pojďme na naše hlavní téma, fotbalového města. Jak jsem v úvodu zmínil, německá fotbalová centra nejsou jen o fotbalovém zážitku, ale mají co nabídnout i vlastně návštěvníkům z pohledu klasického cestování. A prvním městem z ty desítky měst tak je Mnichov, kde vlastně je zahájení celého fotbalového šílenství. Tak pojďme začít vyprávět o tomto městě. Ano, máte pravdu, 14. června vypukne první zápas mistrovství Evropy ve fotbale, Německo proti Skotsku tuším, ale Mnichov je samozřejmě město, které nabízí více než fotbal a nebo Oktoberfest, který je samozřejmě velmi známý i mezi Čechy. Tam se nabízí navštívit například olympijský park, který návštěvníci buď to si můžou jen prohlédnout bez komentované prohlídky, ale také si můžeme zaplatit komentovanou prohlídku, která vede ochozy toho stadionu, takže má krásný výhled a pro milovníky adrenalinu je tam připraven, není to bungee jumping, ale člověk se tam může zhoupnout na lanech. Takže milovníci adrenalinu mají i tuto příležitost takovým nevšedním způsobem tento stadion objevit. Vedle toho můžu zmínit ikonickou Frauenkirche, což je taková dominanta bavorské metropole. Lze navštívit anglický park, kde člověk může odpočinout, načerpat nové síly a velmi známá je také novogotická budova nové radnice v Mnichově. A samozřejmě Mnichov je vlastně takovou vstupní bránou do Alp. Je to tak? Ano, přesně tak. Já jsem teda samozřejmě koukal, co se tam dá dát dobrého k jídlu, tak jsem objevil, že možnost je vyhlášené vepřové koleno, které tam je. A samozřejmě je tam 80 pivních zahrádek v Mnichově. Tak to už je pěkný číslo, když by to člověk měl prolítnout během prodlouženého víkendu v Mnichově, no tak to bude velký. Ano, člověk musí vybírat, ta pivní kultura samozřejmě k Bavorsku neodmyslitelně patří. Takovým typickým pivem je Weissbier, někdy se taky říká Weizenbier, což je v podstatě pšeničné pivo a k tomu si člověk nemůže nedát preclík a případně, jak vy říkáte, to vepřové koleno, které už jsme zmiňovali a také nesmíme zapomenout na Weisswurst, což je taková typická mnichovská bílá klobása. Takže klobásku, pivko, preclík, popřípadě vepřový koleno a máme zaděláno na krásný večer. Já tady mám pár nějakých technických údajů pro ty, kteří se do Mnichova chystají, tak autem je to necelých 5 hodin z Prahy, a vlakem je to 6 hodin a cena jízdenky je od 45 euro. Jenom upozorňuji, koukal jsem, dneska je březen a koukal jsem na září, takže samozřejmě, když se blíží už jakoby ten čas toho odjezdu, tak ty jízdenky jdou nahoru, ty levnější lístky jsou vyprodaný a samozřejmě, pokud někdo se vydá během fotbalového šílenství, tak samozřejmě ty jízdenky budou někde jinde. Pokud byste se rozhodli letadlem letě, tak je to nějaké 1800 korun za letenku v jednom směru. K tomuto podcastu tak je i článek na porovnávaczajezdu.cz/blog, kde si můžete prolídnout fotografie a samozřejmě tam najdete i důležité odkazy pro plánování vaší cest do 10 německých měst. Dalším městem, a ten je už pro nás poměrně důležitý, pro nás fotbalový Čechy, tak je Lipsko.
a je to vlastně město sportu i hudby. Máte pravdu. To Lipsko já bych ho nazval takovým liberálním ostrůvkem, jinak spíše konzervativním Sasku. Je to studentské město, najdete tam spousta tady hospůdek, kaváren i moderního umění. Co se týče toho fotbalu, říkal jste správně, že naše reprezentace tam odehraje zápas proti Portugalsku, konkrétně 18. června. Jinak ještě možná dobré zmínit, byť dneska to není ten rozhovor o fotbale, tak každé to město bude mít samozřejmě i velmi kvalitní zázemí pro fanouškovskou zónu, takže ti, na které se třeba nedostane nebo neseženou lístky přímo na ten zápas, tak mohou fandit potom v těch fanouškovských zónách, kde ta atmosféra, si myslím, bude také velmi dobrá. A bude tam české nebo německé pivo? Teď dobrá otázka, ale já bych čekal spíše německé pivo. Když jsme si povídali před podcastem, tak jste zmínil, že právě do Lipska na fotbal jdete. Co tam budete dělat? Ano, já doporučuji i našim posluchačům, aby si stáhli z některou z aplikací do mobilního telefonu, která je v podstatě může tím městem provést. Je to takový digitální audioprůvodce a těch památek je tam celá řada. Vy jste už říkal, Václave, že tam je, že vlastně Lipsko je městem sportu i hudby. V Lipsku působila řada významných skladatelů, jmenuje jednoho za všechny, a to je Johann Sebastian Bach, který působil tak jako sbormistr při kostele svatého Tomáše. Vedl takzvaný Tomášský chlapecký sbor, Tománenkor, který je mimochodem aktivní dodnes. Mm-hmm. A v tomto kostele je mimochodem Johann Sebastian Bach také pohřben. A jednu z dalších atrakcí, kterou třeba ještě bych rád zmínil, je památník bitvy národů. To je v podstatě připomínka velké slavné bitvy z roku 1813, kdy tady vojska Napoleona byla poražena spojeneckými vojsky. Tuším, že se proti ním tehdy spojili Rusko, Rakousko, Švédsko a Prusko. Takže to nemohlo dopadnout zřejmě jinak než porážku Napoleona. Jestli chápete, že Francouzi si tím pádem do Lipska nebo k tomuto památníku příliš nehrnou, ale ironií osudu je, že Francie i v Lipsku bude sehrát jeden zápas, a to proti Holandsku. Takže uvidíme, jestli dopadnou jako Napoleon, nebo jestli naopak ho pomstí. Jo, možná je dobrý si sadit, pokud se historie opakuje, si sadit na Holandsko v tomto případě. Přesně tak. Já jsem slyšel, že v Lipsku existuje čtvrť, která se jmenuje Drálenvač. Co to je? Ano, dráleváč, to je takové starosaské slovo, znamená v překladu de facto něco zažít. A to je v podstatě čtvrť plná hospod, kaváren, barů, kam určitě bude směřovat nejen spousta fotbalových fanoušků, ale doporučuji navštívit, pokud jste v Lipsku, nebo pokud se vydáte do Lipska klidně i mimo fotbalovou sezonu, tak rozhodně tam člověk nasaje atmosféru toho města. Pro posluchače, do Lipska se dostanete autem za 3 hodiny, zase z Prahy. Vlakem to trvá 4 hodiny a jízdenka je za pouhých 25 euro, od 25 euro. A letadlo tam nelétá, co jsem hledal na internetu. Je to tak, jenom doplním ještě, že letiště je u Lipska, ale neexistuje přímo. Museli byste jít přes Frankfurt s přestupem. Tak to je lepší tím autem nebo tím vlakem. Rozhodně. A dalším důležitým městem pro Čechy je Hamburg. Je to vlastně evropská brána do světa, byť je to námořní přístav, tak to město leží 100 kilometrů od moře a tam také budeme hrát. Máte pravdu. Tam dokonce v Hamburgu bude naše reprezentace bydlet a odtamtud bude vyjíždět na další zápasy. S tím, že tedy, já jsem ještě zapomněl zmínit, v Lipsku odehraje v základní skupině jeden zápas a v Hamburgu dokonce dva. No a Hamburg, to je takové město, které má svébytnou atmosféru. Člověk tam zkrátka se musí vydat a zažít tu atmosféru na vlastní kůži, to se nedá ani popsat slovy. Takovou dominantou Hamburgu je budova Lapské filharmonie, kterou už určitě každý z nás někdy na nějaké fotce viděl. Určitě je důležité zmínit také UNESCO čtvrť Speicherstadt, což jsou vlastně ty budovy, kde se dříve skladovaly ty materiály, které se převážely, nebo obilí a podobně. A
taky nemůžeme nezmínit noční život Hamburku a s tím spojenou snad nejslavnější ulici do tohoto města, a to je Reeperbahn. Já jsem měl to štěstí, v 18 letech jsem tam byl, vzpomínám si, že tam je taková benzínka, a jelikož v té době pro mě bylo pivo drahý, abych se ho dal v hospodě, tak vždycky na ty benzínce jsme si koupili plechovku, ale užívali jsme si ty atmosféry toho města, protože to je neskutečný, živá muzika z těch klubů, je krásně slyšet. A pak mě hrozně fascinovalo, byla tam teda ta ulička lásky, kam mohli jenom jakoby chlapi, ženský tam měli zakázáno, já v té době jsem se rozhodnul, že tam nepůjdu, bál jsem se, ale co mě úplně fascinovalo, že tam je policejní stanice a před tou policejní stanicí normálně minutím stojí kurvy. Je to takový paradox, ano, určitě zase opět platí, kdo tam to nezažil na vlastní kůži, tak slovy to zřejmě nejde úplně popsat. Člověk se tam setká i s řadou takových paradoxů a zvláštností, které by nečekal. A taková perlička, tak vlastně na ty policejní stanici, tak přespal i Paul McCartney, když tam byl, ale ta policejní stanice není hotel. Říkáte to naprosto přesně, ano. Nevím, jestli tam teda byl dobrovolně nebo nuceně, ale to ponechme jiným. Já bych si ale dovolil ještě zmínit jinou zajímavost z Hamburku, a to je konání rybích trhů. Ty se konají v podstatě na nábřeží každou neděli od 5 od rána do 9:30, a to je třeba zajímavé v tom, že tam se potkají dva druhy lidí, pokud to tak můžu říct. Jedni, kteří tak nějak jdou z toho nočního tahu, třeba z toho jisté Reeperbahn, tak mohou plynule navázat nákupem ryb. A na druhou stranu tam samozřejmě potkáme i lidi, kteří jsou zvyklí stávat velmi brzy, ale každopádně, i když nejste příznivci nočního života, tak na ten rybí trh, a jste zrovna v Hamburku v neděli, tak se rozhodně vyplatí si přivstat a zažít opět tu atmosféru. Mají tam dělaný nějaký speciality pro ty, kteří vyloženě nechtějí koupit ryby, protože když já půjdu do Hamburku, tak určitě asi nechci koupit jako sledě, jako cestou domů do Prahy by to nedělalo úplně dobrotu, ale je možný ochutnat nějaký speciality? Ano, tam najdete všechno možné. Ta ryba, te se zřejmě tak úplně nevyhnete. Konec konců takovým typickým pokrmem severního Německa je takzvaný panfish, což je v podstatě ryba na pánvi s bramborami a nějakou omáčkou. Případně si můžete dát obložený chlebíček rybí, fischbrötchen. A pokud jste na sladké, tak doporučuji Franzbrötchen, což je sladké pečivo se skořicovou náplní. To zní dobře. Ještě v Hamburku je svět miniatur. Je tam vlastně jako největší železnice na světě nebo v Evropě? Ano, je to největší modelová železnice v Evropě. A tam skutečně fanoušci, respektive takhle, nejenom pro fanoušky železnice, ale pro rodiny s dětmi je to ideální typ na výlet nebo pro návštěvu. Tam je teda potřeba říct, že je vhodné nebo doporučuji si ty lístky zarezervovat dopředu, koupit si online, aby člověk potom nezůstal stát ve frontě a už ho tam třeba ani nepustili, protože někdy opravdu ty dny jsou dost vytížené, ale opravdu to stojí za to. Je to pravda, to musím potvrdit, já jsem koukal na jejich stránky a mají tam právě jako online rezervační systém a ty časy jsou doslova vybukovaný, takže představa, jako že někdo někam přijde jenom na blind, tak ta v tomto případě jako nepřichází v úvahu. Do Hamburku tak se autem dostaneme za 6,5 hodiny, vlakem je to 7 hodin a jízdenka je od 19 euro. Jako za 19 euro se dostat prostě za 7 hodin jízdy do Hamburku je prostě nádherná cena, a letadlem je to nějakých 1700 korun. No a když nám bude štěstí přát a vyhrajeme všechny zápasy a dostaneme se do finále, tak bychom se měli ocitnout v Berlíně. V hlavním městě, který je vlastně trošku jinak postavený. Ano, já zase se budu opakovat, ale sice jsme si říkali, že o fotbale to dnes není, nicméně zase neodolám a v případě Berlína musím zmínit fanouškovskou zónu. Tam sice vymysleli takovou atrakci, a sice, že před tu samotnou Braniborskou bránu, což je taková ikonická památka Berlína, tak postaví fotbalovou bránu, která bude tuším 8x větší než je ta Braniborská brána. Přes ní se potom natáhne plátno a tam se bude promítat právě živě, budou promítat živě ty fotbalové zápasy. A na druhou stranu v podstatě té Braniborské brány, respektive před tou fotbalovou bránou, je obrovské prostranství, zeleň, kam se vejde údajně až 200 000 fanoušků. Takže to si myslím na finále velmi, velmi důstojná plocha.
Já když jsem byl v Berlíně, tak jsem navštívil Checkpoint Charlie, což vlastně jakoby pro mladší generaci možná neví, tak Berlín byl rozdělený vlastně na východní Berlín a západní Berlín, přičemž západní Berlín byl obklopen východním Německem. Byl to takový ostrůvek západního světa uprostřed východu a ten přechod vlastně se nazývá Checkpoint Charlie a je tam muzeum Checkpoint Charlie. Muzeum vlastně železní opony. Já když jsem do toho muzea šel, tak ty slečně říkám, na jak dlouho to je? On říká, to je tak 45 minut, hodinku, čtvrt maximálně. No tak já jsem mu tam teď odcházel po 3 hodiny později, protože mě vyháněla uklízečka, že zavírala. Tam je neskutečná atmosféra, příběhy toho, co vlastně jakoby znamenalo rozdělení vlastně světa na východ a západ, takže určitě doporučuji navštívit toto muzeum. Já ještě se domním doplnit, samozřejmě toto muzeum a také ještě v Berlíně najdete kousky nebo zbytky berlínské zdi, která je ale dnes už převážně v rukou umělců a sice o Berlíně se také říká, že je mimo jiné evropským hlavním městem graffiti. Tam skutečně v Berlíně najdete více než 10 000 aktivních street art umělců, kteří svými díly zdobí právě například tu berlínskou zeď nebo jejich zbytky. A případně ještě doporučuji zavítat do čtvrti Teufelsberg, kde můžete zhlédnout právě přehlídku tohoto street art umění. Jo, a nebavíme se o klasických tadzích, které jsou počmáraný tady viadukty, ale opravdu je krásným umění. Přesně tak. A pak jsem samozřejmě zase mě láká to jídlo. A pro Berlín je typický currywurst a dočetl jsem se, že tam je 11 tržnic s jídlem. Je to tak. Nejznámější z těch berlínských tržnic je Markthalle 9. Je to psáno římskou číslici, tedy jednička Xko, nebo Ičko Xko, jestli se nepletu. A tam skutečně v každé té tržnici zase panuje ojedinělá atmosféra. Najdete v nich rozmanité nabídky, ovoce, zeleniny, sýry, masa, ryb, ale i oblečení domácích potřeb, takže prakticky tam seženete všechno. A pak tam je typické ještě pivo Berliner Weisse. Berliner Weisse je světlé, svrchně kvašené pivo, které rozhodně doporučuji dát si právě třeba k tomu currywurstu. Případně ještě můžete ochutnat takzvané Buletten, což jsou takové, řekl bych, hamburgery po berlínsku, nebo hamburgery v berlínském stylu. To znamená co? Je v podstatě taková obložená houska, ve které je kus nějakého masa. Je to velmi jako rozmanité, je to v podstatě to nelze nějak jednoznačně identifikovat. Ale o to víc je to třeba pro někoho lákavé. Pro zájemce návštěvy Berlína, tak autem se dostane za 4 hodiny z Prahy, vlakem je to za 4 hodiny a 15 minut, takže to je plus minus stejný, takže pokud někdo dbá na udržitelnost, vlak je úplně ideální varianta. Cena je od 19 euro, takže už jedno, jestli jdete do Hamburku nebo do Berlína, je to od 19 euro, což je fascinující. A letadlem je to za nějakých 1600 korun. Samozřejmě, my jsme teďka u čtvrtého města a máme tady ještě zbylých 6 měst, které budou hostit fotbal. Nevím, jestli nějaké město pro nás je důležitý v případě, pokud se dostaneme jakoby dál, ale já bych třeba začal tím městem, který je pro nás, řekněme, asi nejdál, tak je Dortmund, což je vlastně centrum moderního umění. A tam mě fascinuje, že se tam... Je tam hodně jako street foodu, kde jsou vlastně nějakých 18 000 kiosků, respektive nějaký stánků s jídlem, kde ty lidi postávají. A co mě nejvíc dostalo, že tam existuje pivní panák, který má deci až 2 deci. Jako chápu to dobře, že prostě řeknu, že chci prostě pivní panák, oni mi natočí decku, já si to exnu a řeknu, radši mi dej těch dalších 6, jako, nebo... Ano, já možná ještě uvedu, že tím Dortmundem jsme se vlastně dostali do oblasti, která se jmenuje Porůří. Ten celý region byl dřív typický těžbou černého uhlí, která už je dneska utlumena, ale stále se dneska jedná o jakousi aglomerace více velkých měst, která leží tedy v západním Německu. A zkrátka dobře, myslím si, že Němcům se tady v této oblasti velmi podařilo jaksi sanovat tu průmyslovou zónu, bývalý průmyslový region a dokáží dnes přilákat celou řadu turistů. No a teď se oklikou dostáváme se zpátky k tomu vašemu dotazu. Ten pivní panák, jak já jsem si to dovolil spíše tak nějak lidově přeložit, v němčině je proto výraz Stößchen, což vlastně i pramení ze slova Anstoßen v němčině, to znamená vlastně přiťuknout se. Aha.
A v podstatě slouží to, nebo dřív to sloužilo i pro ty dělníky právě nebo horníky, kteří si jen potřebovali rychle dát nějaké pivko a zase spěchat zpátky, těžit uhlí. Takže z toho vlastně ta tradice vznikla a dodnes se udržuje. A i konkrétně vlastně je tam taková to až kult, bych řekl, těch kiosků, bůden kult, bůda, bůde, to je v podstatě nám připomíná českou boudu, kde se lidé jenom nekupují nějaké noviny nebo pivo, ale jsou to i místa setkávání s druhými lidmi, kdy člověk může poklábosit a vytváří to takovou celkovou atmosféru a v podstatě je to protkáno celým tím regionem toho Porúří. Není to záležitost jenom toho Dortmundu. Já jsem si, když koukám na fotky Dortmundu, tak tam je nějaký zlatý účko. Co to je? Jako, má to nějakou symboliku? No, to je považováno za takový symbol města Dortmund. Je to umístěné, tady to logo, na budově bývalého pivovaru, což bylo logo toho pivovaru nebo té firmy. Dnes už tam ten pivovar není, ale za to je tam centrum moderního umění, kde mimo jiné najdeme obrazy třeba i Pabla Picassa. Takže pro milovníky umění doporučuji navštívit Dortmund a konkrétně tady tuto budovu se zlatým účkem. Do Dortmundu tak cesta trvá autem 7 hodin, vlakem je to 9 hodin a jízdenka se dá koupit od 32 euro. Letadlem je to za nějakých 4,5 tisíce korun. O kousek dál od Dortmundu je Düsseldorf, a kde mě dostalo, že tam je nejdelší bar na světě. Ano, ono je to v podstatě taková přezdívka toho města. Ne, že by tam byl fyzický bar, který je dlouhý 5 kilometrů, to ne, ale centrum, vlastně to staré město Düsseldorfu je protkáno asi 260 hospůdkami, bary, kde si můžete dát třeba typický Altbier, což je v překladu staropivo, jestli to tak můžu říct. A je to takový typický nápoj pro ten region. Ale není to jenom o tom, není to jenom o té pivní kultuře. Düsseldorf je také městem módy, městem luxusních nákupních center a středisek. Taková vyhlášená třída ulice je Königsallee, kterou by zmínil. No a ještě tam je jedna zajímavost. Všichni určitě známe tančící dům v Praze od architekta Franka Gehryho. A tento architekt se s prominutím vyřádil také v Düsseldorfu, kde jeho budovy také najdeme. A určitě, když se podíváte na panorama Düsseldorfu, tak tam ty budovy spatříte. Takže to je taky taková tančí paralela. Ano, jsou v pohybu. Düsseldorf tak má takovou zajímavost. Všichni známe, kdo cestuje, tak známe třeba čínský čtvrti. A právě tady v Düsseldorfu je malé Tokio, Little Tokio. A vysvětlíte posluchačům, o co to je? V podstatě se jedná o komunitu asi 6000 Japonců, kteří tam historicky přišli, tuším, v 50. letech, kdy Düsseldorf byl takovým obchodním střediskem i pro japonské firmy. A tyto lidé tam v podstatě zůstali, respektive jejich další generace, a dnes bydlí ve svůj čtvrti, dá se říct, kde můžete právě zažít takové malé Tokio, to znamená dáte si tam typické japonské pokrmy a podobně. Autem do Düsseldorfu se dostanu za 8 hodin, vlakem je to 10 hodin a jízdenka stojí od 33 euro a letadlem je to o nějaký 1100 korun za jednu jízdu. A dalším městem, který je od Düsseldorfu vzdálených 50 minut a od Dortmundu 30, takže vlastně takový tři velký města vedle sebe, tak je Gelsenkirchen. A říká se o něm, že to je vlastně město průmyslu a aktivního odpočinku. Co si po tím mám představit? No, to jste mi v podstatě nahrál, nebo jste to vystihl velmi trefně, protože jednak, co se týče toho aktivního odpočinku, pak zrovna v Gelsenkirchenu se nachází jedno z nejmodernějších zoo, jedna z nejmodernějších zoologických zahrad vůbec v celém Německu, takže to určitě doporučuji navštívit, zejména pokud cestujete s dětmi. A jak jsme se už bavili, celé to Porúří je zároveň protkáno tím průmyslem, to znamená, že tam najdete jednak průmyslové památky, ale najdete vedle toho i krásné zámky. A takovou věc, kterou bych chtěl i vypíchnout, je označujeme jako umění ve veřejném prostoru, což jsou v podstatě, je to taková sbírka asi 80 uměleckých děl, které jsou ale umístěné volně v prostoru, takže ve veřejném prostoru venku.
takže ty to můžete potom také navštívit. Jsou to jako plastiky. Přesně tak, přesně tak. Do Gelsenkirchenu tak se dostaneme autem za 7,5 hodiny. Vlakem je to nějakých 9 až 10 hodin. Jízdenka na vlak stojí o 32 euro a letadlem se letí za 4,5 tisíce korun, ale letí se do Dortmundu a potom je potřeba 32 km přijet vlakem. Dalším městem tak je Frankfurt. Člověk by si řekl frankfurtský parky, ale je to vlastně město financí a muzeí. Ano, je Frankfurt nad Mohanem je jednak sídlem Evropské centrální banky a dalších významných finančních institucí, bank a podobně, ale najdeme zde i téměř 40 muzeí nejrůznějšího zaměření, která jsou velmi hodně navštěvovaná. Takže kromě toho, že Frankfurt je významným dopravním uzlem, letištěm pro Evropu, tak i to samotné město stojí za to, aby ho člověk navštívil a třeba tu jednu nebo i dva dny strávil. Jak jsme říkali, jednak je to taková ta zajímavá symbioza toho starého města, ale i toho moderních čtvrtí z mrakodrapy, které si třeba můžete prohlédnout, to je takový můj tip, navštívit. My tomu říkáme rooftop locations, což v podstatě jsou hospody, bary, restaurace, de facto čtvrté cenové skupiny až po Michelina, to si můžete vybrat podle vašeho gusta. A výhled je stejný, cena jiná. je to tak, jak říkáte, takže doporučuji vybrat si, pohodlně se usadit právě na střeše jedné z budov a vychutnat si ten pohled na panoráma Frankfurtu. A pro Frankfurt je typické jablečné víno. Ano, to je takový typický nápoj toho regionu. Uznávám, ne každý to snese. Je docela dosti kyselé. Nicméně obyvatelé Frankfurtu ho milují. Pořádají dokonce každý srpen festival tohoto jablečného vína. Je to jako cider? Chutná to jako cider? Je to něco tím, ano, jde to tím směrem. Je to něco s tím, že si dávají opravdu i záležet, aby vybírali jablka, která jsou dostatečně kyselá pro to. Jo, tak jestli to chutná jako cider, tak to někomu nemusí chutnat, ale je to moderní, je to in, takže určitě je potřeba to ochutnat. Autem se do Frankfurtu dostaneme za 6 hodin, vlakem je to 8 hodin, jízdenka je od 25 euro, letadlem je to za nějakých 2600 korun jednou cestou. A máme tady Kolín, a nemyslím Kolín tady ve Středočeském kraji, ale myslím Kolín nad Rýnem, a je to město vlastně se slavnou katedrálou. Přesně tak. Já zase si troufnu tvrdit, že ten, kdo trochu Německo zná, tak určitě viděl minimálně na fotce panoráma tady této slavné katedrály, na kterou je mimochodem i jeden z nejhezčích pohledů, pokud se projedete lodí po Rýnu, tak si ji můžete vychutnat v celé své kráse. Ale kromě těchto starobylých památek nabízí Kolín nad Rýnem i moderní čtvrti s moderní architekturou, jako je právě třeba přístavní čtvrť, kde najdete například tři budovy za sebou, které vám připomínají jako kdyby konstrukci jeřábu. To je taková zajímavost. A možná i takový zase tajný tip ode mne doporučuji navštívit právě v tom přístavu Jachet Open Air Kino. Do Kolína nad Rýnem tak autem je to 7,5 hodiny, vlakem je to 9 hodin a jízdenka je od 28 euro a letadlem je to za nějakých 1500 korun. No a posledním městem, který bude hostit fotbal, tak je Stuttgart, který je vlastně městem automobilů. Ano, je to tak. Automobil, výroba automobilů je s tímto městem nepochybně spjata. Dnes v podstatě můžete navštívit muzea hned dvě. Jednak je to muzeum Mercedes-Benz a jednak je to také Porsche muzeum. Taková sesterská muzea, který milovníci automobilů nemohou vynechat. Ale taky doporučuji třeba vyhlídku z televizní věže, která je takovou dominantou města a odkud máte krásný výhled na jednak na město, ale také na okolní vinice, které obklopují Stuttgart. To mě právě zaujalo, že vlastně jako v okolí Stuttgartu se nachází jako vinice a je tam na nějakých 5 vinařských stezek. Máte pravdu. Ono je, to okolí Stuttgartu je vinařskou oblastí Německa, kterých je tady celkem 13. A tato se řadí, troufnu si říct, k těm kvalitnějším a člověk má možnost na celkem 40 kilometrech objevovat různé vinné sklípky, ochutnávat odrůdy vína, které se tam pěstuje. V blízkosti Stuttgartu tak je nejstarší a největší outlet v Německu. Takže pánové, pokud tam vyrazíte se svými manželkami na fotbal,
a dáte jim platební kartu bez omezení, tak doporučuji a přeju vám, aby nebylo fotbalové prodloužení, ať vás to zbytečně tenhle výlet na fotbal nestojí moc peněz. Ano, a já si ještě jednou tady dovolím pozvat naše posluchače na návštěvu Německa, třeba těchto 10 měst, o kterých jsme se dneska bavili. Já ještě jenom dodám, že Stuttgart tak je autem 5,5 hodiny, což není zas tak daleko. Vlakem je to 7,5 hodiny a jízdenka je od 21 euro, ale letadlem se tam dostaneme za nějaký 2700 korun. Já vám děkuju moc za dnešní setkání. Děkuju, že jste tady byl a vám posluchačům popřiju i vám, Honzo, krásný den a mnoho cestovatelských zážitků. Já děkuju za pozvání a mějte se moc hezky.